Takže vítejte u tohohle videa. Tohle je videjko o tady našem účtu LPS Mikeš a LPS Ady. Tohle video je takový rychlý. Za chvilinku, tyko ještě nemhlad. Tak prostě teď vám ukážu, jak ten náš účet vypadá. Nemůže! LPS Mikeš a LPS Ady. Vidíte, tu úvodku ještě změníme. Takhle to vypadá. Vidíte, nemáme žádnou nedávnou aktivitu. A tohle video dám na tenhle účet. LPS Mikeš a LPS Ady. Adéla natáčí! Oh. To byl teda řev jak něco. Adélo! No, Máš tam jít. hned tam. Musíme jít na párek, dělej! Počkej! Já teda vypnu a můžete být žlubu. Zuzano, buď sticha. Zuzano, buď sticha na chvilku. Adélo! Tak fajn, hned, takže a čaute. Adélo! Počkej chvilku, ty vole. Ukonči to! Počkej, já chci říct ahoj aspoň. Tak prostě čau. U dalšího videa, naschle.